Vrtonen. Dobrá křížná přidávka, gól! Mladá Boleslav střílí úvodní gól! Mladoboleslavský útočník skóruje jako první a otevírá skóre. David Hrenák byl bez šance. Hrávka na Lantošiho, ten je ale v útočném pásmu osamocen. Jansson je atakován, Lantoši se dostává do dobré pozice, Lantoši! Ale výborně, David Hrenák. Skalický s nimi, Pirok dá Lantoši a právě Robert Lantoši přidává gól na 3-1. Robert Lantoši se dostává do volné půlky. Koment asi nedokázala navázat do slovenského borce. Podívejte se, jak je Lantoši zlevo sám přepadá Koment pod kruh. Nahazuje za branku a spoluhráči mohou vystřídat. Pozor na tuhle chybu, velká příležitost a je to 1-0. A jednoduchá práce s číslem 16, kterým není nikdo jiný než Robert Lantoši. Stále Lantoši, bere to na sebe, udělal to výborně! To byl fantastický průnik Lantošiho. Altonen, Lantoši a gól! Boleslav snímuje Robert Lantoši. To je, co jste vstoupili lépe aktivněji do druhé třetiny. Osborne. Lantoši zůstal na přesilovce. Ten nehrál, když půlka byla ve čtyřech, takže Lantoši. Lantoši nahrál Osbornovi a ten srovnal! Dvě vteřiny před návratem Siderofa. 3-3. Ale tím, jak na ledě byl různý počet hokejistů, různě se vraceli, tak Lantoši zůstal. Dobře se snažil vymotat obklopení dvou hráčů, ale přihrávka skočila Musilovi, který navíc nestíhá. Je to velká šance pro mladou Boleslav. Plafák a to je gól! Boleslav srovnává na 1-1. Čerešňák udělal v podstatě vše dobře, ale... Altonen. Sedu na modré čáře ještě Lantoši. Tady je ale Pirochta, jediný bek v té pětici mladou Boleslavský a tohle je gól! Perfektně stál na brankovišti. Zaclonil domácímu golmanovi ve výhledu a Lantoši se pak opřel do kotouče a trefil přesně levý horní růžek. Prostě v útočném pásmu, následně přihrál za branku. Lantoši, je obouček, nakonec skončí gólem! Jednak nejproduktivnějšího hráče a zároveň nejlepšího střelce mladé Boleslavy. Parádně si přebral kotouč za brankou, udělal si oblouček na levý kruh.